Mým dnešním hostem a vlastně prvním hostem, který se sem vrací do Kyria podcastu, je Jana Bušková. Jani, ahoj. Ahoj. Děkuji za pozvání. Já děkuji, že jsme to takhle svolili dost narychlo, ale důvod toho, proč jsme to dneska svolili, je to, že se naše cesty s Jančou letos dost křížejí pracovně, sice jinak, než jsme zvyklí, normálně se potkáváme s foťáky na svatbě, ale letos jsme se potkávali díky mentorské části, kterou obě děláme. A to nás dovedlo k takovému společnému nápadu, který úplně jako nedopad. A já bych vám tímhle s tím podcastem chtěla trošku ukázat, že je to OK, když něco nedopadne. A než se dostaneme k tomu našemu nápadu, který byl takový vyvrcholením všech našich setkání, kterých taky jsme byli, docela jsme byli plodný, a nevíc v roce 2022, na to, že každá žijeme někde jinde. Tak mě zajímá, jaká byla Janči první pokovidová sezona, protože o tobě je známo, že žiješ teď už zase, byla jsi chvilku v Manchesteru, teď jsi se vrátila naspátek do slunečného Španělska a tvoje práce je všude možně po světě. Jaká byla tvoje pokovidová sezona? Eli, a jenom pro ujištění, je to ano. Až, je to ta sezóna, anebo je to ta 2021, protože já si teď nejsem jistá, kdy vlastně hele, se já myslím, říct po covidu. No já myslím, že tahle je taková ta první, která se vrátila fakt jako bez restrikcí, bez nějakých jako omezení. Normálu, jo. Normálu, tak bych řekla, že jako první po covidová je tahle. Jako 2022. Tahle léto. Jo, jo, jo. Nebo ty máš, když to zmínila, jo. Když si to zmínila, máš pocit, že tebe ten covid nějak nezasáhnul? Ani loni? Ne, určitě. Určitě mě zasáhnul a mě zasáhnulo vlastně i mateřství ve stejnou dobu, jako přišel covid. Takže pro mě to byla taková směsice dvou věcí současně, kdy vlastně se do covidu narodila moje dcera, který teď jsou 2,5 roku a vlastně jsem si na to léto, to bylo léto 2020, že jo, a já jsem si neplánovala těch svadeb tolik, protože jsem nevěděla, jak to budu s ní zvládat. Začala jsem si plánovat svatby až někdy od července, srpna, takže jsem jich tam neměla tolik, ale vlastně jsem je díky tomu musela zrušit a úplně mi to tak nevadilo. Nebo se zrušili prostě. A nevadilo mi to, protože jsem prostě měla to miminko 4-5 měsíční, takže mě to nějak jako nezasáhlo. Měla jsem taky nějakou finanční podporu, takže to bylo všechno jako dobrý, víceméně. Ale co jsem jako pocítila potom po té sezóně 2020, kdy jsem natočila třeba jenom 3 svatby, myslím, že byly 3 a z toho 2 byly v Čechách, kde mně přijde, že se ty opatření nějak moc jako, že se prostě dali nějak obejít, nebo tam byla zrovna nějaká díra, někdy v září, myslím, kdy se to uvolnilo trošku a pak to zase spadlo, tak mi přijde, že se tam udělala taková díra jako v té klientele, která přichází přes doporučení, protože to je asi ta nejsilnější jak to říct, no odtud mi prostě jde nejvíc těch poptávek, bych řekla, přes to doporučení, kdy ty lidi mě třeba na té svatbě vidí a vidí pak to video, anebo je to prostě přes ty moje bývalý klienty, který mě doporučí někomu. Takže to mi přijde, že pak se ukázalo v té sezóně 2021, kdy jsem těch svadeb měla méně, těch jsem měla asi 7 nebo 9, to už si nepamatuju přesně. A vlastně ta sezona 2021 byla taková jako rozjezdová, i pro mě to vlastně bylo fajn, protože jsem pořád měla tu malou holčičku, se kterou jsem byla doma a jako mám tady pomoc od mojí španělské tchyně, to všechno funguje dobře, nebo jel se mnou partner s tou naší dcerou, takže to bylo dobrý. A nějak si to vlastně jako dá zvládnout i takhle s tím, když člověk cestuje s tím dítětem. A teď ta sezona 2022 byla fajn, byla dobrá. Akorát mi do toho přišlo to další těhotenství, no. Takže já jsem vlastně teď těhotná a do toho jsem letěla prostě do státu, letěla jsem na Bali.
a tam už jsem byla těhotná, o tom jsem nevěděla. A pak jsem se vrátila a začaly mi všechny ty hrozné nevolnosti a těžkosti a do toho jsem musela každý víkend prostě někam odletět. Takže to bylo hodně náročné. No. Takže ta sezóna byla hezká, byly to zajímavý lidi, zajímavý svatby, zajímavý místa, ale bylo mi vlastně dost špatně. A tím ještě vlastně se mi udělalo hrozný zpoždění, takže já teď dostřihávám svatby prostě ze srpna a klienti jsou hrozně jako chápající a jsou takový, že na mě moc netlačej, ale prostě se ptají, což já chápu, protože ten termín toho odevzdání už dávno prošel. No. Takže ta sezona byla fajn, byla jako dobrá, ale byla dost náročná, protože jsem i týden strávila v nemocnici vlastně v srpnu, takže jsem jednu svatbu musela zrušit. Takže to nebylo úplně jako jednoduchá sezona, ale těch svadeb zase nebylo třeba 20-30, že bych úplně někam padala do nějakých hrůz. No, my jsme se totiž termínově potkali a jsme těhotní v obě dvě úplně na stejno a mě ti bylo strašně líto, protože mě jako špatně nebylo, ale byla jsem strašně unavená a ten srpen byl fakt už jako, nechci říct za trest, protože to je jakoby blbý vůči těm mým klientům, ale jako já jsem ráda, že jsem ty všechny svatby zvládla. Ale uvědomuju si, že to těhotenství prostě pro ty holky v těch svatbách je fakt jako strašně náročný. A že i když člověk jako nezvrací, což ty si chudáku měla tu horší variantu, tak prostě je úplně jako těch 12 hodin na nohách je jako hrozný. A já jsem strašně ráda za to, že mám vždycky s sebou jako druhýho fotografa. A že díky jako Pavlovi, který všechno nosil a všechno prostě odtahal. A když prostě bylo nejhůř, tak jsem si prostě na chvilku sedla. Takže jsem to jako zvládla, no. Tohle to je jako neuvěřitelný záhul. A vlastně nedokážu si představit, jaká část toho těhotenství je vlastně jako na tu sezonu OK. Podle mě žádná. No, já si myslím, že jako z nějakého rizikového hlediska, jako toho, že třeba té ženě bude fakt špatně, tak je to lepší až třeba nějaký, já nevím, čtvrtý, pátý, šestý měsíc, no. A protože pak zase ten sedmý, osmý, devátý, to břicho prostě už je zase strašně velký a člověk je ještě víc unavený, že jo. Takže, jako, ale zase se to prostě nedá naplánovat, no. To víš sama, viď, že to prostě nejde si říct tak, otěhotním tenhle měsíc, abych byla v létě prostě dobře těhotná, no. Tak to prostě, třeba to někomu zafungovalo nebo funguje, ale nás se to teda nepotkalo s nějakým jakože plánem, no. Ale já si hlavně myslím, že ono je nutné si uvědomit, a to bych taky chtěla jako tady mým posluchačům jako říct, protože nás sleduje, nebo bude poslouchat hlavně jako spousta žen, fotografek, že je to jenom práce a že prostě ty lidi to jako nějakým způsobem pochopí. A já jsem se toho vždycky jako hrozně bála, protože já jsem hrozný workaholik a práce pro mě byla vždycky strašně jako důležitá a přesně jsem to vždycky jako řešila, kdy mám být jako těhotná, ale to jsem tak nějak jako dospěla do stavu, že jsem si řekla, a já už končím s nějakým plánováním, protože stejně v životě, co jsem si naplánovala, tak málo kdy něco jako vyšlo. A já mám vlastně za sebou letos dvě těhotenství a to první prostě by vyšlo jako dobře právě i na tu sezónu, i na porod a na další sezónu a to prostě jako nevyšlo. A to mi zase tak ukázalo, že prostě neplánovat, prostě je to nejlepší, co člověk může jako udělat. A že nejsme prostě kardiochirurgové a že prostě bez nás se ten svět jako nezboří, tak to bych jenom... Janí, jak jsi se třeba cítila, když jsi musela zrušit tu jednu svatbu? Nebo jak to vzali ty lidi? No, to bylo právě, to jsem chtěla i vlastně zmínit, jak jsi teď říkala, že se to nezboří, že vlastně lidi mají velký pochopení, hlavně když vědí, že člověk si nevymýšlí, že jo, a komunikuje to nějakým dobrým způsobem. Mně se to stalo úplně poprvé, fakt, že jsem nemohla jako přijet na plánovanou svatbu, poprvé za těch 11 let, co to dělám. A jako měla jsem vůči tomu, měla jsem prostě, byla jsem jako smutná, jo, že to nejde, ale byla jsem už v té nemocnici, takže už vlastně jsem věděla, že to nemůžu nějak jinak vyřešit.
A naštěstí jsem ty klienty potkala osobně v pondělí, když jsem se vrátila z Čech, kde jsem natáčela svatbu. A v pondělí jsem se potkala s nima a měla jsem s nima takovou krátkou natáčecí chvilku. A prostě jsem zvracela, bylo mi hrozně špatně a oni to viděli a já jsem jim to teda samozřejmě řekla. A já jsem se tam prostě odbíhala jako za strom, jo, bylo mi trapně, ale oni byli hrozně milí. Oni byli Angličani, co prostě rádi jezdí do Španělska a mají tady někde dům. A takže oni vlastně viděli, v jakém jsem stavu, a pak, když jsem jim to v týdnu napsala hned vlastně někdy v to pondělí v úterý, když jsem byla teda hospitalizovaná, tak jsem jim to napsala a oni byli vlastně jako v pohodě, jo. Ona byla trošku vystresovaná, protože jsme zrovna řešili, koho bych jim doporučila. Já jsem hledala samozřejmě nějaký kolegy, pak jsem někoho našla a všechno jsme to komunikovali, když oni měli nějakou společnou rodinnou večeři, takže před tou svatbou, takže oni byli takový asi z toho trošku nervózní, což se jim nedivím, ale jako všechno vzali to, já jsem jim vrátila prostě depozit a bylo to, no, jedeme dál. A mám pro ně to video, který jsem natočila tam s nima, tak to musím ještě připravit a pošlu jim to prostě jako takový dárek. A, no. Pěně, a a byli fakt. Ta svatba měla být ve Španělsku. Takže jo, tam měla, to je super, že ona měla být vlastně tady kousek od nás, co bydlíme, že ona měla být prostě tady hned kousíček, no, ale já už, jak jsem byla v té nemocnici, tak jsem věděla, že to asi nezvládnu, že to prostě nepůjde, no. Takže jsem začala hledat a myslím, že jim potom z toho místa někoho doporučili, takže někoho našli. Takže si myslím, že ono to pak jako může zafungovat, že někoho člověk sežene na poslední chvíli, že se to opravdu nezboří a samozřejmě to je třeba jiný, než si ty lidi představujou, ale mně to bylo hrozně líto, ale na druhou stranu jsem prostě nemohla nějak jako udělat nic už dalšího. No. Mě tady na tom strašně vyškla loni ta zlomená noha, která mi tak jako psychicky pomohla k tomu se jako uvědomit, že se svět nezboří. A myslím si, že to byl takový krok k mému těhotenství, že jsem si řekla, dobrý, tak když jsem přežila prostě zlomenou nohu v půlce července, tak už prostě přežiju i porod jako v jakýkoliv části roku. takže jsem na to zvědala, jak to jako bude, protože já moc jako nepolevuju, jak je u mě zvykem a mám samozřejmě jako velký plány. A jsem zvědavá, co to se mnou jako za rok udělá, ale je to prostě jako velká výzva, na kterou se těším. Každopádně, Jani, ty jsi takový můj velký vzor, mimochodem, jak tady v tom, jako jak se narodila Alba a ty jsi to prostě jako zvládla tu sezonu a teď prostě v tom zase budem na stejno, tak se moc těším na to, až si budeme tady shareovat nějaký biznisový a i lidský rady, tak na to se moc těším. Jo, i zoufalství určitě si budem shareovat. To hlavně. Zase nespí, nespí. Přesně tak. Hele, Jani, já o tobě vím tady, že si letos měla takovou jako takový dva crazy nápady, jo. Aha. Co se týká těch svadeb. Ty jsi letos měla jako dvě velký destinační svatby. Jedna byla v Kalifornii a druhá byla na Bali. A pověz, proč jsi na každý té svatbě byla tak strašně krátkou dobu? Proč jsi tam nezůstala? No, já to vlastně mám tu práci dost spojenou prostě jenom s tou prací. Já nedokážu, nebo nedokážu. Prostě tam letím, natočím to a chci letět jako domů, no. A vlastně nedokážu si to úplně jako užít na to, že bych tam zůstala díl. Třeba dřív, když jsem byla sama, když jsem žila sama a neměla jsem dceru, tak ani partnera, tak jsem třeba zůstávala, pardon, já jsem možná pšíknu. Ano, pšíkni. To je takový to, jak ti to je. Dobrý, možná je to pryč. Pardon. No, takže když jsem dřív žila sama, tak mi to nějak prostě nevadilo někde zůstat. Třeba udělala jsem to tak před několika lety, když jsem letěla na Šri Lanku na svatbu, tak jsem tam zůstala, udělala jsem si tam prostě takovou dovolenou. A
No, ale jinak jsem většinou jako ráda, když už můžu zase se vrátit domů po té svatbě a můžu se zase soustředit na tu práci a na nějaký ten asi rodinný život, no, že vlastně máš už nějaké povinnosti vůči tomu dítěti a prostě bejt na té cestě jenom tak sama je třeba fajn, pro mě to bylo hrozně jako osvěžující bejt jako 12 hodin v letadle a prostě si moc si číst a moc spát a moc se dívat na filmy, protože to já vůbec jako už neznám tohle, takže mě ta samota se líbí a baví mě, takže mě to jako nevadilo, že bych strávila hodně času na cestě jenom prostě pro jednu svatbu. A na tom Bali, tam to bylo trošku speciální v tom, že já jsem nemohla odletět dřív a nemohla jsem se ani vrátit později, protože jsem tam měla svatby kolem, no. Takže jsem to vlastně udělala hrozně rychle a to bylo jako, to bylo docela crazy, no, protože jsem, ani my nestihli prostě se od, jak jsem měla nateklý ty nohy po tom letu, že jo, protože tam letí člověk fakt dlouho, takže jsem měla nateklý ty nohy, ani se nestihly uzdravit a už jsem vlastně letěla zase nazpátek. A byly nateklý znova. A byly nateklý, no byly vlastně furt nateklý. Oni byli nateklí ještě z toho jako předchozího, z toho příletu vlastně, no, takže to bylo fakt, to bylo jako intenzivní, no, a myslím si, že jsou to jako dobrý zkušenosti k tomu, že si člověk tak nějak vytříbí, kam jako půjde a kam už třeba nepůjde, no, jako za nějakou jako hranici a i za nějakou třeba cenovou jako hranici, že vlastně to nemá smysl tyhle ty svatby, které jsou fakt takhle daleko dělat za málo peněz, no. Ty to máš tak, ty na tím jako hodně přemýšlíš, na tu cenotvorbu a těch zahraničních svadeb. Můžeš to trošku třeba rozvíst, proč myslíš, že to tak je? Proč by vlastně ten čas měl být do toho započítaný? Nebo jak bys to teď cenila jinak? Nebo co všechno bys tam počítala? Takže cenotvorba, co se týče tady těch zahraničních svadeb, a myslíš jako všeobecně zahraničních, anebo těch už dalekých? No nebo obecně, spíš jak to třeba máš, jestli máš prostě jako jeden ceník pro všechny země, nebo jo. jestli když to je takhle jako hodně daleko, jestli to nějak zohledňuješ. Jo, no právě, že jsem to, ta poslední otázka je, že jsem odpověď, je, že jsem to nezohlednila a myslím si, že to... Ne, že to prostě není dobře, jo? Že člověk opravdu stráví hrozně moc času na té cestě a veškerý, samozřejmě v tom letadle můžeš jako pracovat, jo? Můžeš si vzít notebook a střihat tam, nebo tam můžeš upravovat fotky, ale myslím si, že i ta, jako ta cena na tom místě samotném je prostě vyšší a že nemá smysl jako se nabízet pod cenou jenom, aby se tam člověk dostal, jo. Ale já třeba tuhle tu logiku vnímám až teď, jo, že to není tak. Já jsem se prostě strašně chtěla podívat do těch států, jo. Já jsem si říkala, ty jo, svatba ve státech, protože člověk má nakoukaný fotky a videa ze svatby ve státech. Jenomže ta svatba vůbec nebyla taková jako z těch fotek, jako z těch videí. To vůbec nebylo na nějaký krásný farmě prostě. To byly úplně obyčejní mladí lidi, kteří se brali na úplně obyčejném místě, měli úplně obyčejný program, ale byli prostě skvělí a hrozně stáli o to, abych tam přijela, protože ta slečna mě už sleduje hrozně dlouhou dobu a prostě začala mít lásku k těm svatebním videím díky mně, takže to bylo takový jako osobní nějakým způsobem, takže to bylo hrozně hezký. A na tom Bali zase to bylo o tom, že jsem vlastně chtěla, já jsem si to vždycky přála, když jsem cestovala po Bali při několika lety sama, tak jsem si říkala, tady natáčet svatbu, to by byl prostě, to by byl zázrak, to by bylo krásný, no, takže tam člověk letí a vlastně stejně jako je to zajímavý samozřejmě, je to všechno jako nový a trošku jiný, ale takový ty představy nějaký idealistický prostě si myslím, že úplně nejsou to pravý, no. Takže si myslím, že já teda osobně mám ty ceníky tak, že mám jiný ceník pro Čechy a jiný ceník pro zahraniční svatby, i když to v podstatě možná nemusí dávat smysl, protože do Čech stejně musím jako přiletět, takže musím jako strávit ten čas na té cestě.
Ale já to vždycky beru tak, jako že to vezmu jako návštěvu za rodinou nebo za kamarádama, takže to tak spojím a nepřijde mi adekvátní si říkat stejnou cenu v Čechách i v zahraničí a nepřijde mi fér říkat si cenu, kterou mám pro zahraniční klienty v Čechách, protože si myslím, že český poměry jsou jiný, je tam jiná životní úroveň, lidi mají úplně jiný platy, jo, teď ještě, že jo, krize prostě šílená, všechno se zdražuje, nikdo nemá peníze, takže bych to asi nějak zase zvážila tohleto jinak, no, a vyhovuje mi to tak a myslím si, že to cítím jako, že to je fér, no, ale věřím, že prostě jako ostatní lidi to můžou mít jinak a můžou mít třeba stejný ceník úplně na všechno a naprosto to jako chápu. Super. Jen jak se ti teďkon plní sezona 2023, protože zase přijdou ty stejné problémy. Jako v roce 2020, protože ty jsi teda plánovala s tím porodem úplně stejně jako první dítě, jo, tak jo, víš. jo. Tak jak to, jak No. to, jak to bereš teďkon? Bukuješ, No, nebukuješ? Jo, já jsem si říkala, že od července, že v červnu ještě ne, ale že v červenci bych to zkusila už jako ty poptávky začít brát. Zatím mi jich moc nechodí a mám i takovej jako zvláštní moment, že vlastně mně ty poptávky nejvíc chodí až prostě na jaře třeba. Nevím, jestli je to něco špatně nebo dobře, nebo jak to vlastně je. Takže já mám takovou vždycky lehkou nervozitu, jestli se vlastně ta sezóna naplní nebo nenaplní. A většinou to přichází nějak později, že to není, jsem, už tam mám nějaký, myslím dvě už tam mám rezervovaný. Ale přijde mi, že ty lidi to video řeší trošičku později, nebo zrovna tam ty moji klienti, se kterými já se potkávám, tak to třeba řeší až jako něco sekundárního. A plánuju to tak, že nevím, no, že vlastně nevím, kam dám děti. Vůbec nevím, co s nima udělám, ale nějak důvěřuju tomu, že je někam udám. Jo, To já mi taky. Nevím. Já jsem vlastně letos, já jsem udělala jako, uvidíme, jaký to bude, jo, ale já jsem prostě kejvla na přednášení na velký mezinárodní konferenci v angličtině 6 týdnů po porodu, jo, a nějak mě vůbec jako nedocvaklo, že budu mít jako takhle malý dítě a že nevím, kam ho dám. A já jsem se vlastně s nikým ani neporadila, víš, jak jsem jako zvyklá fakt rozhodovat jako za sebe. Tak jsem si řekla, no jasně, to se prostě nějak udělá, někdo prostě bude jako kvrdlat kočár, jako i kdybych měla zaplatit chůvu na tu hodinu prostě, tak bude ve Stromovce prostě. Naštěstí je to v Praze, naštěstí si jako nemusí nikam letět, jo. Ale je to vlastně strašně zajímavá, jako člověk se musí změnit a vlastně najednou přemýšlíš jako za dva lidi, nebo za víc lidí, protože no. potřebuješ někoho a ty Za budeš víc, mít ještě no. za víc, protože někdo to musí hlídat, že jo? No, A ty budeš právě. mít dvě malé děti. To bude teprve masakr. Ale já Jo, jsem... já si to zatím radši nepředstavuju nějak moc, no, do detailů. Snažím na to nemyslet. Hele, Janí, napadlo ti třeba někdy, že by si změnila se víc jako třeba na lokální trh? Že by si se třeba zaměřila víc na Španělsko? No, jako samozřejmě by to bylo jednodušší ta práce v tom, že člověk nemusí třeba lítat tolik a zrovna jsme v takové dobré lokalitě na Costa Brava, takže je to takové místo, kam ty lidi i jako jezdí se brát. Já jsem teď v sezóně vlastně měla 1, 2, 3, 4 svatby tady, No, super, takže to to bylo dobrý. fajn a všechno to bylo, ale všechno to bylo destination weddings, nebyl to jako někdo lokální, no. Myslím si, že ta úroveň těch lokálních svadeb tady je asi taková dost podobná jako v Čechách, no. Že někdo nad tím přemýšlí a udělá si to fakt pěkný, ale takovej ten mainstream prostě je taková trošku nuda a lidi za to třeba ani nechtějí moc, si myslím, utrácet peněz. Asi záleží taky, na koho člověk natrefí a ještě navíc já nemám úplně tu plynnou, skvělou španělštinu, takže nemám ani stránky ve španělštině. Ale myslím si, že to je nějaká cesta, no, i jak si to udělat trošku příjemnější a jak úplně nevyhořet, no, tím cestováním neustálým. Ale mě to zatím baví.
To jsem se ti právě chtěla zeptat, jestli z toho neměla letos plný zuby, protože vlastně já jsem měla pocit, že pokaždý, když spolu mluvíme, že jsi na letišti. Jo, to tak bylo, no, a to, ale to asi se možná taky zrovna trefila do těch momentů a já jsem měla třeba zrovna čas, že jsem konečně byla sama, že jsem mohla jako třeba ti poslat zprávu, ale jo, bylo to intenzivní, ale asi tím, jak mi bylo špatně, tak to bylo nepříjemný, ale jinak... Jo, já třeba, co se změnilo jako po tom covidu, je taky nějaké moje vnímání zase té práce z trošku jiného úhlu pohledu, že jsem za ní fakt hrozně jako vděčná, jo, protože máme prostě strašně hezkou práci za dobrý peníze. Samozřejmě je tam nějaká část, co tě z té práce nebaví, což si myslím, že se tomu nedá vyhnout nikde, ale jako ta velká pozitivní část je prostě obrovská, jo, že a to, že můžeme cestovat a že můžeme někam jít a že ty lidi prostě jsou vlastně dost jako odvážní, mi přijde, že si objednají někoho, kdo od někud letí a vlastně ho nikdy v životě neviděl, ale prostě se mu ta jeho práce líbí natolik, že o to stojí a zaplatí ti letenky, mně to přijde vlastně strašně jako hezký, no. A ještě Je máš takový tu sci-fi, viď? No, je to vlastně sci-fi, no. Já jsem nad tím kolikrát vlastně přemýšlela, že je to vlastně hrozně hustý, že ty si najdeš někoho na internetu, dobrý, jak jako mě tady vidí, jako ty mě vidíš, ale to může být úplně jako kdokoliv, že jo? No, A že oni opravdu prostě... A já to ještě, teď máš ty doporučení a já prostě skoro doporučení nemám a mi to fakt skoro všechno jde z toho Google. A pokaždé, když přijde poptávka z nějaký destinace, tak si vždycky říkám, jak je to možný. No. Ne, je to fakt jako kouzlo nějaký tam je v tom. Já si občas říkám, jako jak na tebe člověk může třeba narazit, jo, to je fakt A strašně ozvlášť zajímavé. Tady ještě třeba pamatuješ si tu linku jako na to Bali, jak to bylo? No, to bylo strašně zajímavé, protože oni dostali doporučení od videografů Australanů, co žijou v Austrálii, jsou to Australani prostě, a dali doporučení jako na mě, jo? A já je sleduju, nevím, jestli je sleduju na sítích anebo jenom ten jejich web, protože se mi to líbilo, je to takový milý. A vlastně jsem si říkala, tyjo, to je neuvěřitelný, jak to takhle se může prostě spojit přes celý svět. Tak oni tě asi taky sledují, možná na základě, ty jsi v Austrálii taky točila, ne? Ne, Ne, to ne, na ne, Zélandu. netočila. Ne, na Zélandu jsem točila. Aha. Na Zélandu. No, ale v Austrálii ne. Musím se podívat, jestli mě sledujou a já jim hlavně chci napsat jako děkuju. A chci jim jako poděkovat, že to je vlastně hrozně hezký, no. To je fakt pěkný. Ty víš, jakože možná si myslíš, že jsi ze Zélandu a ze Zélandu to vlastně na to Bali není Možná. taková dálka. Možná, no, možná, jako je to možný. Hele, Janí, ještě mě napadá, možná, když těm lidem vlastně řekneš, když se s nimi potkáš, nebo já to mám napsaný na webu taky, jakože jsem z Prahy, ale lidi to většinou jako nepochopějí. A třeba tím, jako já hodně často lítám do Holandska, tak oni si prostě myslí, že jsem lokál. A mě třeba chodí i jako holandský popták, mimo mé holandsky, což je hrozně jako vtipný, protože já prostě jako řeknu 10 holandských slov a tím jako končím. A jaká je třeba reakce na to, když jim řekneš, hele, já prostě poletím z Barcelony? Co jste v pohodě? Vůbec žádná. Já myslím, že oni, jo, já myslím, že vůbec to nikdo nějak nekomentuje, že to většinou vědí. Já myslím, že si to přečtou na tom webu, že to tam mám taky uvedený. Teď tam mám možná ještě starou informaci z Manchesteru, ale no, ale většinou to vědí. Hele, Janí, když jsi měl ještě Manchester, tam, já jsem se tam za tebou byla podívat a říkala jsem si, že jako z té krásné slunné Barcelony do toho upršeného industriálního Manchesteru, jaký to bylo těch pár měsíců tam? No, bylo to takový náročnější, no, bych řekla. Já jsem se s tím snažila nějak zžít s tou situací, protože jsme se tam přestěhovali kvůli tomu, že tam partner dostal práci, nemohl najít už dlouhou dobu tady. A tady ve Španělsku, takže jsme se přesunuli tam a je to úplně jiný jako lifestyle, no. Lidi tam úplně jinak žijou, což třeba jako časový rozmezí by mi vyhovovalo, jo, že lidi tam třeba dřív vstávají a jdou i dřív spát a končí v práci třeba v 5, jo, v 5:30 třeba skončí. A tak to je pro takový ten rodinný život docela fajn, jakože nemusíš čekat na toho partnera do 8 do večera, jako je to třeba tady, že tady je ten čas prostě posunutý, no. Tady se pozdějíc obědvá,
ale stejně brzo jako se vstává, jo, což mě tam logicky moc nejde. Později se obědvá, později se večeří, později se jde spát. A teď ty děti, že jo, mají taky úplně jiný režim tady, takže jsou prostě, když jako je venku, když je léto, tak prostě v 10 večer, tady nejplnější hřiště dětský je v 10 večer. No, takže to je takový jako náročnější a takže mě to vlastně, jako časově mi to nějak vyhovovalo, ale prostě ta země je úplně jiná, no. Vyhovovalo mi to i jazykově, protože anglicky se dorozumím dobře, španělsky ne tolik. Navíc tam je člověk v takový směsici všech možných jako národností, že si vůbec nepřipadá jako cizinec. Že si tam připadáš jako prostě úplně v pohodě, že nemáš pocit, že jsi se tady někde objevila. A no, ale je to město a to město a ta Anglie má tak nudný jako landscape, že tam prostě, tam to všude bylo jenom rovný, tam vůbec nevidíš nic jako někam dál, takže žádný jako vizuální zážitek. Samozřejmě, když si vyjedeš trošku jako do nějakých lokalit, což u toho Manchesteru zrovna jsou, tak je to pěkný, no, ale život ve městě mě úplně neláká, no. Heleď, a měla jste nějakou práci? Měla jste nějaký poptávky? Jo, měla jsem tam potom, já jsem i letěla, myslím teďkom v létě jednou nebo dvakrát do Anglie na svatby, ale chtěla jsem to tam nějak postupně rozjet s tím, že bych ale potřebovala vízum samozřejmě a všechny tyhle věci, které teď po tom Brexitu nejsou úplně jednoduché, takže jsem se do toho jako chtěla pustit, ale v tom momentu my jsme se vlastně přesunuli na léto sem a pak vlastně za náma přijel i můj partner, takže jsem to zase nechala být. No, ono, já bych tady to taky chtěla docela zmínit, protože ono, pracovat v současné době v Anglii je nelegální, jako bez toho povolení. No, no. Takže vlastně. Já jako vím, že tam lidi lítají, že tam prostě dělají svatby, ale já nevím, no. No, je to, on tě asi jako někdo prostě neskontroluje, jo, není to tak, že by tě, nebo že by tě někdo asi někde jako napráskal, ale člověk na to asi musí myslet, no, když by tam chtěl mít jako těch zakázek víc a dělat třeba hlavně tam ty věci, no. Tak ona není legálně jen ta Amerika, viď? Ale... Ne, samozřejmě, to je jako uf, to už je. Nikdy. No, jako... Taky si říkám, že to za to vlastně, za ten proces na těch hranicích to vlastně asi jako úplně nestojí. No. No, no. Že to je jo, kolikrát jasný, lepší no. Tam jet na dovolenou bez té práce. Jo. Jo, já nevím, proč oni mají asi takový pocit, že tam fakt chceme jako žít všichni, já nevím. Moc to nechápu, jo, že mají takové obavy, ale mě tam vlastně lustrovali hrozně dlouho a bylo to dost nepříjemné. No. No hele, jak třeba hodnotíš, jako, ty už jsi řekl, že to bylo taky jako obyčejný, jako jak hodnotíš tu americkou experience celkově? Nejenom svatbu, ale třeba jako, třeba ten jako pohled do toho, jak oni žijou, nebo jako měla jsi šanci tam měl víc nahlídnout. Moc ne, moc ne. Ona teda ta svatba byla u jejich kamarádů doma na dvoře, jako v rodinném domku na zahradě. Takže jsem jenom trošku jako viděla asi obyčejnou americkou domácnost dvou mladých lidí, což bylo zajímavé. Ale neměla jsem úplně možnost tam jako nahlídnout do něčeho jako většího. Docela byla jsem v takovém pěkném hotelu ubytovaném, kde byli i oni, ten pár. A třeba jako takový jako nudný jídlo, třeba jsem si jenom všimla, jo, že nudný jídlo, prostě nějaký burger, hranolky a takový jako věci, které strašně drahý taky, který se vlastně ani jakoby nedáš, protože na to nemáš chuť. A jedno to dopoledne jsem tam šla se projít na pláž, tak mně přišlo, že ty lidi jsou tam všichni takový jako dobře vypadající. No, a kolik pak, no, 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 že vlastně jsou všichni takový jako vypracovaný a sportujou a jsou takový opálený a že mají asi tu kvalitu toho života taky jakoby někde jinde, když žijou toho moře a jsou tam prostě tam pořád teplo, že to, takže jsou, musí být pořád v těch plavkách a musí být jako, nemusí, ale jsou štíhlí
Ale úplně upřímně jsem neměla fakt možnost, no, do toho nahlídnout nějak víc. Takže co jsem tak pochopila, tak jako svatbu v Americe už bys absolvovat nemusela. Ne, ne, určitě ne, asi ne, no, jako myslím si, že to nemá úplně smysl jít takhle daleko. Jako jo, no, já jsem strašně ráda, že to jako říkáš nahlas tady, protože ono se to dá jednou za sezonu prostě, jakože když si z toho aspoň budeš třeba vejlet, ale jinak jako lítat takhle na pravidelný bázi takhle strašně daleko, mě by to, nevím, no, nevidím v tom taky jako úplně přidanou hodnotu, že jako z poslední potom prahne, ale pak si myslím, že přesně velice rychle dojde k tomu, že ten čas je strašně jako neefektivně strávený, no. Je, no. Je, fakt. I přesto, že si myslíš, že jako, no, že si to jako užiješ a že v tom letadle něco uděláš nebo na tom místě, tak stejně ve finále pak nic neuděláš a je to tak, je to jako, tak někdo to může vzít jako nějakou výzvu, třeba když je jako solo, že je solo, tak je to taky asi jiný, že třeba to člověku nemusí vadit a nemusí mu to připadat jako nudný, ale zrovna do té Ameriky mi přijde, že i přes tyhle ty věci jako nelegální mi to přijde vlastně, vlastně takový, že bych to určitě nechtěla absolvovat znovu. No. Je nějakam nejčastější lítáš? Máš tak jako změnilo se ti to, nebo máš nějakou destinaci, která... Ne, vůbec ne. Je to takový jako třeba 4 roky nazpátek jsem měla třeba 3-4 Itálie. Pak jsem třeba měla zase nějaký rok, třeba víc Francie, nějaký rok. Jo, ale je to hrozně namíchané, takže vlastně se to vůbec nedá pojmout jako nějaký jako oblíbený místo, oblíbený nějaký, nebo nějaký nejvíc žádaný vůbec. Je to prostě ze všech možných koutů, no. To je strašně zajímavý, že vlastně obě děláme stejnou práci a každá to máme úplně jakoby jinak usazený. Víš, jako, že ty zakázky chodí hodiny jako z bizarních směrů a je to strašně vtipný, že to je fakt jako úplně, no, že třeba já když mám jako, už mám potom jako nějaký doporučení jako osobní, tak je to většinou jako, že je to v té zemi, víš, jako, že prostě jako takhle jsem měla prostě to Holandsko, že si mě doporučili jako Holanděni mezi sebou, ale málo kdy to bylo jako, že prostě fotila jsem svatbu v Holandsku a pak jsem prostě fotila svatbu, nevím, víš, jako v Itálii, že to je, prostě takhle to moc jako nefunguje, no. Jo, je to zajímavý, no. Já sama si vždycky říkám, jak je to zajímavý, odkud se ty lidi vlastně ozvou, no, a jak na tebe narazí. Je něco tvůj marketing? Jo, hrůza, no, hrůza. Já jsem si tak říkala, jestli to bude téma fuck upu, tak jsem přemýšlela, jaký je můj jako největší fuck up a můj největší celoživotní fuck up je prostě Instagram, jo, a Facebook. Facebook moc jako neřeším, ale já jsem úplně nemožná prostě, no. Přiznání, veřejný. Přiznání, ale jedí, hele. Ale bylo to asi já vidět. Tak. Já mám pro tebe dobrou zprávu, chceš jí říct? Máš nějaký kurz na to? Ne, ne, ale Instagram už přestává být relevantní, takže to... Ježiš, super, tak jsem to dobře jako, dobře jsem to prozevlila. Dobře se prozevlila, to byla pro tebe horší zprávu, že se jako to přesouvá na TikTok, což TikTok. Mě... To mi přijde horší. Tak to mě děsí, no. Tam jsem se snažila, to je fakt hrůza, tam jsem se snažila, jako mám tam profil a snažila jsem se tam být aktivní a po několika vteřinách jsem byla tak jako zhnusená tím obsahem, co se tam já jako taky, no. Děje, že jsem to vůbec mohla jako udržet tam, no. Vůbec. Tak asi si budeme muset najmout nějaký teenagery, kteří nám budou ten TikTok dělat. Ale outsource jako není špatný, to je v pohodě. No, asi myslím, že takhle možná je ta cesta, no, aby člověk se udržel pořád jako s tou generací, že jo, která se nám bude vdávat. No, to jo, no, to jo, ale je to docela drsný, ne, když si uvědomíš, že jako nejsme starý, jsme v tom biznisu jako docela dlouhou dobu a prostě furt se to mění a furt potřebuješ jako sledovat jako co go a je to vlastně, já si myslím,
že ten outsource je v určitou fázi toho podnikání prostě důležitý, protože buď to teda svůj veškerý volný čas budeš prostě trávit tím, že budeš to tam někde načítat, jako co zrovna je prostě na Instagramu jako relevantní, a nebo prostě si řekneš, no tak tady dám prostě nějaký jako zlaťáčky někomu jinému, kdo to za tebe udělá, no. No, jo, asi jo, a hlavně to je i o nějakým mentálním nastavení, podle mě, jako přicházející generace má. Podle mě je to jako mentálně někde úplně jako jinde už. Nechci říct hůř, líp, protože to nevím, ale zrovna ten TikTok prostě to jako si myslím, že nedokážeme prostě pochopit, a ty mladí lidi ale jsou v tom, používají to, a myslím si, že to může být možná nějaký srovnání, jako my, když jsme byli prostě teenageři a byl X-chat, nebo jak se to jmenovalo. Jo, X-chat. To ICQ, ICQ, no. Že jo. Tak jsme to brali jako nějakou úplně normální věc, a třeba pro tu starší generaci to lidi vůbec nemohli pochopit, proč se jako povídáme s někým, a teď to přišlo do té vizuální podoby, no, že proč se jako musíš vizuálně nějak vyjadřovat jako teenager na TikToku, no, nevím, jako mám pocit, že to je už tak jako velká mentální jako změna, že ji možná ani nepochopíme, nebo já nevím, jestli to někdo pochopil, ať mi napíše, jak se to teda, jak to mám jako pojmout. Ty jsi zmínila jako hrozně hezkou věc, teďkon, a ty jsi řekla, že mají lidi potřebu se vizuálně vyjadřovat. A to byl taky důvod toho našeho počinu, protože my jsme chtěli trošku vizuálně kultivovat fotografy a videomakery, a protože jsme obě dvě tak jako produkty vysokých škol uměleckých, tak jsme měli potřebu prostě do lidí nadrdit trošku jako teorii vizuální, aby jsme je jako skultivovali, viď? No, a kdo řekne, co se stalo? Nestalo se nic. Zjistili jsme, že to asi nikoho nezajímá, viď? Já bych to jako upravila, že to je možná zase to očekávání, jo? Co třeba já si všímám, když mám nějaký jako nezdary v té práci, tak je to proto, že očekávám. Jo? Třeba nechci úplně odbíhat od tématu, ale jeden z mých jako podle mě takových intenzivních fuck-upů bylo to, když jsme pořádali s Kristínou svatební cirkus, a byl to druhý ročník, tak my jsme prostě očekávali, že přijde třeba 2000 lidí, jo? A všechno jsme uspůsobili tomu, že jsme všechno připravili pro 2000 lidí. Ale těch lidí přišlo úplně stejně jako ten první ročník, jo. Takže jsme do toho jako finančně prostě zahučili. A to stejný možná jako cítím u těch ostatních, jo, jako s tou cestou do té Ameriky, jo, zase očekávání, že to bude nějaký takový prostě, jo, a pak zjistí, že to je úplně normální, prostě obyčejná svatba obyčejných lidí, žádný jako designovky, nic. A teď možná jsme třeba očekávali, že ta účast bude nějaká, a ona vlastně byla nižší, měli jsme několik těch zájemců a vlastně jsme se rozhodli, že to zrušíme, ale potom v momentu, kdy jsme to zrušili, tak se ze všech stran najednou začalo ozývat. A tak kde jsou ty informace o tom workshopu? Já bych se chtěla přihlásit. A kdy to bude? A kde to je? A kde to můžu najít? Jo? Takže možná jsme si to jenom prostě v hlavě očekávali, takže to bude pro nějaký počet lidí, a prostě je to třeba jenom zase pro tu menšinu a ne pro tu většinu, no. Nevím. To jo, a tady je jakoby blbý u toho plánování těch jakýkoliv akcí, ty to víš přesně s tím cirkusem a i s těma workshopama. Ty prostě máš nějaký fixní náklady, které prostě jsou prostě fixní. A ve chvíli, kdy ti lidi nezaplatí ani ty fixní náklady, tak to nemá prostě smysl jakoby do toho jako investovat čas a vlastní peníze, když to vlastně není jako, když to nemá profit, nebo vidinu prostě profitu. A ještě jako v naší situaci, kdy jsme obě dvě na stejnou těhotný, tak si člověk jako říká, jako už ty priority se ti zase šoupnou, a řekneš si, no tak jako dřív by jsem se jako pro pár lidí jako přetrhla, ale teď už je v tom zase faktor jako plus dva tady. A člověk musí přemýšlet nad tím, že jako jde opravdu jako vydělat si peníze. Jakože tu práci můžeme milovat, já to určitě miluju úplně stejně jako focení,
ale nemůže to být prostě na úkor jako jít do minusu, no. No jasně, na úkor tvýho pohodlí, na úkor tvý energie a zdraví a všeho, no. Jakože samozřejmě někdy jako z té komfortní zóny vyjít je super v nějakých momentech, ale potom, když prostě čekáš miminko, tak zrovna se ti nechce jako vymýšlet něco, co vlastně nepřinese třeba ten profit právě, no. Já si ale třeba myslím, že jsme jako hrozně trefili to téma, jo? Že o to bylo jako, že psalo strašných lidí. Možná jsme netrefili termín, to si myslím, že termín byl možná jako trošku špatně. Že jako všichni, jako, kdyby to bylo později, tak by to možná bylo jako lepší, jenomže ono jako těžko říct, jo? To je takový jako... No, to je těžký, hrozně je to těžký ten termín jako vymyslet, protože pak se zase člověk, a bylo to venku dlouho, my jsme to vlastně vyndali jako v květnu a vlastně od května do října se to vlastně moc jako neprodávalo. Nebo jestli jsme prostě trefili cenu, nevím, je to prostě fakt jako velká, velká neznámá, ale Jani, to by to přineslo co? Tej náš... No, tak mě to přineslo to, že vlastně místo toho, aby ty, co se přihlásili na ten trénink, na ten workshop, tak je mám jako na ten osobní mentoring, což je fajn, já jsem za to strašně ráda, takže je to něco, co asi lidi zajímá, ale ne třeba takovým velkým počtu, protože se věřím, že to video nedělá takový velký počet lidí, jako třeba zrovna ty fotky, no. Ale není nad to se jako osobně setkat, to je jasný, no. To je prostě k nezaplacení, když s těma lidma můžeš bejt a nepospícháš nikam a neřvou ti tam děti a prostě je to fajn, protože můžete si spolu večer dát asi teď čaj, ale nebo víno, nebo nealkoholický pivo, já nevím, kdo co pije, viď, ale... No. Co jsi říkala? Ne, nic, jenom jsem si říkala víno, vy jsi si říkala víno, co schám. Víno, no. Víno, dala bych si, jo. No. takže se tam můžeš prostě sdělit mnohem víc, no, ale tak já věřím, že ono se to jednou podaří, až prostě uzraje ten správný čas asi a očekávání. A až budeme moc někam odložit ty děti. No, to bude brzo. Přesně. Audiovizuální trénink 2023 pro matky, co potřebují zrehabilitovat. Jo, přesně. To by se možná prodávalo líp. Hele, Janí, ještě mě jako napadá taková jako linka k tomu vzdělání, protože my jsme tě vlastně s Pavlem pozvali jako speakera do Origins, který se konal 2.2.2022. A ty jsi měla takový jako zášlech slávy, jako tebe tam jako vlastně nejčastější lidi jako zmiňovali, že to bylo jako hodně inspirativní. Jak jste třeba, jaký to bylo pro tebe, to třeba jako od těch fotografů slyšet, jako že prostě nejdřív se všichni jako koukali na to, proč tam máme video. A pak jako psali ti i osobní zprávy, nebo jak to probíhalo vlastně? Jo, já jsem byla hrozně dojatá. No, psali mi na Instagram hodně lidi, co to jako shlídli. A bylo to vlastně strašně jako hezký, že vlastně se člověk podělí o nějaký zkušenosti a třeba poznatky, který získal, že jo, protože si je nejenom někde přečet, ale protože my jsme na té filmové škole fakt prošli takovým jako dobrým tréninkem, jo, když se to, na to podívám zpětně, i přesto, že to byly jenom 2 roky, tak to bylo super, že oni ti tam prostě dali fakt základ k tomu a já jsem studovala tvorbu, dramaturgii, scenaristiku a režii. Takže jsem ani nestudovala jako ty technické věci, ale pamatuju si, že třeba ten střih mě tam hrozně bavil. No, takže tam je to prostě takový dobrý základ, si myslím, je fakt to, že ti to někdo vysvětlí, ale že ti to pak někdo ukáže i na těch příkladech a že si to pak i v tom reálu zkusíš, že to není jenom o tom si prostě se podívat na tutoriál na YouTube, jo? Že nebo že si to přečíst někde v knížce. Že vlastně mi přijde, že jsou tam důležitý těch několik kroků k tomu, aby se ti to stalo nějakou jako zažitou, pochopenou zkušeností, kterou pak můžeš v té své práci využívat. Takže já jsem byla jako hrozně nadšená, mě to hrozně jako dojalo. I ty, když jsi mi řekla, že to bylo jako sledovaný hodně, tak jsem byla strašně ráda, protože to je taková jako největší odměna, no, že vlastně to mělo nějaký dopad, takže jsem fakt ráda.
No, ono to totiž to byla taková ta, já když jsem si poslechla tu tvoji přednášku, tak jsem si řekla, to je prostě s těma mýma vědomostma, co já vlastně mám ze školy, jako o té fotce, to jde tak strašně ruku v ruce, že to video vlastně jakoby vychází z toho, z té fotky, že jo, prostě, že ta scéna je stavěná prostě jako fotografie, která se prostě hejbe. A myslím si, že tohle to prostě, jako já jsem tomu od začátku strašně věřila, že my když to jako spojíme, že to jako bude úplně prostě nejlepší workshop, na který kdo jako kdy může jít. No. A nic. Třeba bude ještě. Hele, já si taky myslím, že jako důvod toho, proč jsem o tom chtěla mluvit, je, protože my jsme neměli jako, nebyl čas ani a nebylo jako by moc vlastně, ty, co se tam přihlásili, tak to věděli, ale nějak moc jsme jako prostě to nerozbírali prostě veřejně. Tak jsem jenom chtěla prostě fakt jako tady na tom ukázat posluchačům, co nás sledujou, nebo co z toho to pustí, že je fakt jako OK umět si říct, že něco nemá smysl do toho dávat dál prostě energii, ať se toho jako lidi nebojí, ať se nedrží prostě za každou cenu prostě zuby nechty jako toho, že se to musí stát stůj, co stůj, nebo co si lidi jako řeknou. Oni si neřeknou nic asi tak úplně stejně jako s těma zrušenýma svatbama. To se k tomu jako dostáváme zpětně zase k tomu našemu divokýmu létu. A že co se má stát, se prostě stane někdy, někde, jindy třeba. Já bych to hrozně ráda s tebou jako někdy podnikla. Až bude já myslím, že to podnikne, no. Že, bude trošku že to, klid že v životě. No. Jo, on možná už nebude nikdy. To já si vždycky říkám. Kdy už bude ten klid v tom životě, jako když jako nebudeme muset furt něco řešit každý týden, každý měsíc. Ale myslím si, že ho najde člověk jenom někde uvnitř, že ho fakt nemůžeme hledat v tom jako každodenním životním prostě běhu, no. Že se musí někde objevit tam v nás, ale já věřím, že my si najdeme jako ten čas a že to uděláme, jestli to dává smysl, já si myslím, že jo, že prostě. Já si myslím, že dává strašný smysl. No. Takže jsme to vymysleli. My jsme to vymysleli prostě, ale chce to čas ještě. A teď ten čas prostě zrovna úplně nebyl vhodný a teď nás čekají jiný věci. A já se těším na ten náš závěr, protože my máme úplně stejný termín. Což prostě taky člověk jako nevymyslí. A to ne, jsem zvědavá, kdo z koho, hele, víš, se tady rozstřel. Jo, to si musíme dát vědět, no. Tak to my si dáme vědět, víš. My si dáme vědět. Vlastně sranda dost, no, jak to přijde. Jeni, já ti chci moc poděkovat, že jsi si na mě, já vím, že tě tlačí ty svatby, takže já tě nebudu dál zdržovat, ať jo, do Vánoc máš aspoň trošku jako klid. Ještě mi řekni, budete mít Vánoce po Španělsku nebo po Česku? Budeme je mít po Česku, já jsem takový tradicionalista a já hrozně jako chci být vždycky jako v Čechách, takže my vždycky lítáme do Čech, takže poletíme do Čech a těším se na to, těším se na ten bramborový salát a na to cukroví a tak. A pak se přiletíme sem a ještě to oslavíme tady, protože tady se to slaví i na Tři krále vlastně, že se dávají dárečky na Tři krále, takže se to tady slaví jako na dvakrát, někdo to slaví 25. ráno a někdo potom na ty Tři krále, se to teď nevybavuju úplně dobře, ale že vlastně si užijeme, no, že si prostě si to užijeme jako oboje ty tradice a všechny ty chutě a dobroty, takže to bude takový obojí, což je fajn. No, tak já ti přeju, a myslím, že chvilku něco řekneme, až to přestanu nahrávat, jo, ale tady takhle především a ti přeju a hladký průběh zbytku tvého těhotenství, ať se stále máme, protože my se máme. A ať se ti prostě těším se na další výzvy, co nás bude čekat. Já taky, Eli, moc děkuju a zdravím všechny, co to poslouchali a co si udělali čas, takže díky moc. Origins Workshop bude. Chystáme pro vás třetí ročník, který proběhne 3.3.2023.
Tento ročník bude zase o trochu jiný než dva předcházející ročníky, ale nebojte, o kvalitu vzdělání s námi nepřijdete. Veškeré podrobnosti budeme zveřejňovat na našem Instagramu, který je Origins_workshop. Tam se také dozvíte to, jaký bude line-up, jak to vše bude probíhat, proč trošku zase měníme koncepci. A k tomu všemu se můžete předregistrovat do našeho předregistračního listu. Co tím získáte? Zejména slevu na vstup, která vám přijde unikátně do vaší e-mailové schránky 1.1. roku 2020. My už se s Pavlem moc těšíme na to, co vám zase předáme, a po úspěších minulého ročníku vám můžeme slíbit to, že kvalita bude zachována, i když to bude zase trochu jinak, a můžeme vám taky slíbit to, že letos budou ročníky Origins 2. Jeden online, teďko na jaře, a jeden naživo na podzim. Buďte s námi, sledujte nás a budeme se na vás těšit. Zatím se mějte krásně.